Ahoj děti. Na straně nadepsané 9, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením, jako vždy začínáme čtením zadání. Prosím. Ano, spočítej a napiš. A já si myslím, že s tímhle víte, co máte dělat. Takže si na chvilku přerušte video a vyřešte. Výborně, tak jak jste se... S tím popasovali 9 cestujících, tady tihle 4 tam zůstali, takže minus 5, a už jsem to říkal, rovná se 4. No a tady nevidím nikoho, takže minus 4 rovná se 0. Tak řešení. Výborně, máme to. No a ještě to trošku procvičíme na interaktivním, takže si to ještě je. je tady je ten samot, e, stejný příklad. Takže minus 5 rovná se 4. A teď by měli, ano, vystoupit všichni, minus. 4 rovná se 0. Takže tady je ještě jeden důkaz, že to máme správně a dáme si ještě další autobusy. Tak, typněte si, co se bude dít. Aha, kdo říkal, že vystoupí? 2. Cestující měl pravdu 7 minus 2 rovná se. Ano, správně, děkuji. Tak, co se stane teď? Tři vystoupili. Mhm. Minus. 3 rovná se 2, slyším to už z dálky. Jedeme dál. Tak, 9. 9. Hele, nic se neděje, takže nikdo nevystoupil. 9 minus 0 rovná se 9. A co teď? Zase nikdo nevystoupí na. Ne teďka se jich vyhrnulo víc. Mínus kolik? Kolik jich je? 6 a rovná se to 3. Tak a další. Zase, že by nikdo? Ne, ne. Maminka s holčičkou. Mínus 2 rovná se 6. A tady, zatypujte si zase 2, minus 2 a vy už říkáte výsledek rovná se 4. No a já si myslím, že ještě ten poslední dáme, tak zase 9 minus babička minus 1 rovná se, to je jednoduché, 8 to na vás ani čekat nebudu. A teď, tak a teď mi to řekněte, co mám dát dál. Minus Čtyři, rovná se čtyři. Tak jsme to procvičili úplně skvěle. No a já si myslím, že když si tohle zapamatujete, jak jste dělali ty autobusy, že vám to hodně pomůže v dalším následujícím cvičení.